Slovo Boží. Evangelium podle svatého Jana, kapitola 19. Tehdy dal Pilát Ježíše zbičovat. Vojáci upletli strní korunu, vložili mu ji na hlavu a přes ramena mu přehodili purpurový plášť. Pak před něho předstupovali a říkali: buď pozdraven, králi židovský. Přitom ho byli do obličeje. Pilát znovu vyšel a řekl židům: hleďte, vedu vám ho ven, abyste věděli, že na něm nenalézám žádnou vinu. Ježíš vyšel ven s trnovou korunou na hlavě a v purpurovém plášti. Pilát jim řekl: hle, člověk. Když ho velekněží a jejich služebníci uviděli, dali se do křiku: ukřižovat, ukřižovat. Pilát jim řekl: vy sami si ho ukřižujte, já na něm vinu nenalézám. Židé mu odpověděli: my máme zákon a podle toho zákona musí zemřít, protože se vydával za syna Božího. Když to Pilát uslyšel, ještě více se ulekl. Vešel znovu do paláce a řekl Ježíšovi: odkud jsi? Ale Ježíš mu nedal žádnou odpověď. Pilát mu řekl: nemluvíš se mnou? Nevíš, že mám moc tě propustit a mám moc tě ukřižovat? Ježíš odpověděl: neměl bys nade mnou žádnou moc, kdyby ti nebyla dána zhůry. Proto ten, kdo mě tobě vydal, má větší vinu. Od té chvíle ho Pilát usiloval propustit, ale židé křičeli: jestliže ho propustíš, nejsi přítel císařův. Každý, kdo se vydává za krále, je proti císaři. Když to Pilát uslyšel, dal vyvést Ježíše ven a zasedl k soudu na místě zvaném Nadláždění, hebrejsky Gabata. Byl den přípravy před svátky velikonočními, kolem poledne. Pilát židům řekl: hle, váš král. Oni se dali do křiku: pryč s ním, ukřižuj ho. Pilát jim řekl: vašeho krále mám ukřižovat? Velekněží odpověděli: nemáme krále, jen císaře. Tu jim ho vydal, aby byl ukřižován. A oni se Ježíše chopili. Nesl svůj kříž a vyšel z města na místo zvané Lebka, hebrejsky Golgota. Tam ho ukřižovali a s ním jiné dva, z každé strany jednoho a Ježíše uprostřed. Pilát dal napsat nápis a připevnit jej na kříž. Stálo tam: Ježíš Nazarecký, král židovský. Ten nápis četlo mnoho židů, neboť místo, kde byl Ježíš ukřižován, bylo blízko města. Byl napsán hebrejsky, latinsky a řecky. Židovští velekněží řekli Pilátovi: neměl jsi psát židovský král, nýbrž vydával se za židovského krále. Pilát odpověděl: co jsem napsal, napsal jsem. Když vojáci Ježíše ukřižovali, vzali jeho šaty a rozdělili je na 4 díly, každému vojákovi díl, zbýval ještě spodní šat. Ten šat byl beze švů, od zhora v celku utkaný. Řekli si mezi sebou: netrhejme jej, ale losujme o něj, či bude. To proto, aby se naplnilo písmo: rozdělili si mé šaty a o můj oděv metali los. To tedy vojáci provedli. U Ježíšova kříže stály jeho matka a sestra jeho matky, Marie Kleofášova a Marie Magdalská. Když Ježíš spatřil matku a vedle ní učedníka, kterého miloval, řekl matce: ženo, hle, tvůj syn. Potom řekl tomu učedníkovi: hle, tvá matka. V tu hodinu ji onen učedník přijal k sobě. Ježíš věděl, že vše je již dokonáno, a proto, aby se až do konce splnilo písmo, řekl: žízni. Stála tam nádoba plná octa. Namočili tedy houbu do octa a na izopu mu ji podali k ústům. Když Ježíš okusil octa, řekl: dokonáno jest.
a nakloniv hlavu, skonal. Poněvadž byl den přípravy a těla nesměla zůstat přes sobotu na kříži, na tu sobotu připadal totiž velký svátek. Požádali židé Piláta, aby odsouzeným byly zlámány kosti a aby byly sňaty z kříže. Přišli tedy vojáci a zlámali kosti prvnímu i druhému, kteří byli ukřižováni s ním. Když přišli k Ježíšovi a viděli, že je již mrtev, kosti mu nelámali, ale jeden z vojáků mu probodl kopím bok a ihned vyšla krev a voda. A ten, který to viděl, vydal o tom svědectví a jeho svědectví je pravdivé. On ví, že mluví pravdu, abyste i vy uvěřili. Neboť se to stalo, aby se naplnilo písmo. Ani kost mu nebude zlomena. A na jiném místě písmo praví, uvidí, koho probodli. Potom požádal Piláta Josef z Arimatie, byl to Ježíšův učedník, ale tajný, protože se bál židů, aby směl Ježíšovo tělo sejmout z kříže. Když Pilát k tomu dal souhlas, Josef šel a tělo sněl. Přišel také Nikodém, který kdysi navštívil Ježíše v noci a přinesl asi 100 liber směsi myry a aloe. Vzali Ježíšovo tělo a zabalili je těmi vonnými látkami dolněných pláten, jak je to u židů při pohřbu zvykem. V těch místech, kde byl Ježíš ukřižován, byla zahrada a v ní nový hrob, v němž dosud nikdo nebyl pochován. Tam položili Ježíše, protože byl den přípravy a hrob byl blízko. Evangelium podle svatého Jana, kapitola 20. První den po sobotě, když ještě byla tma, šla Marie Magdalská k hrobu a spatřila, že kámen je od hrobu odvolen. Běžela k Šimonu Petrovi a k tomu učedníkovi, kterého Ježíš miloval, a řekla jim: vzali pána z hrobu a nevíme, kam ho položili. Petr a ten druhý učedník vstali a šli k hrobu. Oba dva běželi, ale ten druhý učedník předběhl Petra a byl u hrobu první. Sehnul se a viděl tam ležet lněná plátna, ale dovnitř nevešel. Po něm přišel Šimon Petr a vešel do hrobu. Uviděl tam ležet lněná plátna, ale šátek, jímž ovázali Ježíšovu hlavu, neležel mezi plátny, nýbrž byl svinut na jiném místě. Potom vešel dovnitř i ten druhý učedník, který přišel k hrobu dřív, spatřil vše a uvěřil. Dosud totiž nevěděli, že podle písma musí vstát z mrtvých. Oba učedníci se pak vrátili domů. Ale Marie stála venku před hrobem a plakala. Přitom se naklonila do hrobu a spatřila dva anděly v bílém rouchu, sedící na místě, kde předtím leželo Ježíšovo tělo, jednoho u hlavy a druhého u nohou. Otázali se Marie: proč pláčeš? Odpověděla jim: odnesli mého pána a nevím, kam ho položili. Po těch slovech se obrátila a spatřila za sebou Ježíše, ale nepoznala, že to je on. Ježíš jí řekl: proč pláčeš, koho hledáš? V domnění, že je to zahradník, mu odpověděla: jestliže ty si jej, pane, odnesl, řekli mi, kam jsi ho položil, a já pro něj půjdu. Ježíš jí řekl: Marie. Obrátila se a zvolala hebrejsky: rabuni, to znamená mistře. Ježíš jí řekl: nedotýkej se mne, dosud jsem nevystoupil k otci. Ale jdi k mým bratřím a pověs jim, že vystupuji k otci svému i otci vašemu a k Bohu svému i k Bohu vašemu. Marie Magdalská šla k učedníkům a oznámila jim: viděla jsem pána a toto mi řekl. Téhož dne večer, prvního dne po sobotě, když byli učedníci ze strachu před židy shromážděni za zavřenými dveřmi, přišel Ježíš. Postavil se uprostřed nich a řekl: pokoj vám. Když to řekl, ukázal jim ruce a bok. Učedníci se zaradovali, když spatřili pána. Ježíš jim znovu řekl: pokoj vám. Jako mne poslal otec,
tak já posílám vás. Po těch slovech na ně dechl a řekl jim, přijměte Ducha Svatého. Komu odpustíte hříchy, tomu jsou odpuštěny. Komu je neodpustíte, tomu odpuštěny nejsou. Tomáš, jinak Didymos, jeden z 12 učedníků, nebyl s nimi, když Ježíš přišel. Ostatní učedníci mu řekli, viděli jsme Pána. Odpověděl jim, dokud neuvidím na jeho rukou stopy po hřebech a dokud nevložím do nich svůj prst a svou ruku do rány v jeho boku, neuvěřím. 8. dne potom byli učedníci opět uvnitř a Tomáš s nimi. Ač byly dveře zavřeny, Ježíš přišel, postavil se doprostřed a řekl, pokoj vám. Potom řekl Tomášovi, polož svůj prst sem, pohleď na mé ruce a vlož svou ruku do rány v mém boku. Nepochybuj a věř. Tomáš mu odpověděl, můj Pán a můj Bůh. Ježíš mu řekl, že jsi mě viděl, věříš. Blahoslavení, kteří neviděli a uvěřili. Ještě mnoho jiných znamení učinil Ježíš před očima učedníků a ta nejsou zapsána v této knize. Tato však zapsána jsou, abyste věřili, že Ježíš je Kristus, Syn Boží, a abyste věřící měli život v jeho jménu. Evangelium podle svatého Jana, kapitola 21. Potom se Ježíš opět zjevil učedníkům u jezera Tiberiátského. Stalo se to takto. Byli spolu Šimon Petr, Tomáš, jinak Didymos, Natanael z Kány Galilejské, synové Zebedeovi a ještě dva z jeho učedníků. Šimon Petr jim řekl, jdu lovit ryby. Odpověděli mu, i my půjdeme s tebou. Šli a vstoupili na loď. Té noci však nic neulovili. Když začalo svítat, stál Ježíš na břehu, ale učedníci nevěděli, že je to on. Ježíš jim řekl, děti, nemáte něco k jídlu? Odpověděli, nemáme. Řekl jim, hoďte síť na pravou stranu lodi, tam ryby najdete. Hodili síť a nemohli ji ani utáhnout pro množství ryb. Onen učedník, kterého Ježíš miloval, řekl Petrovi, to je Pán. Jakmile Šimon Petr uslyšel, že je to Pán, přehodil si plášť, byl totiž slečen, a brodil se k němu vodou. Ostatní učedníci přijeli na lodi. Nebyli daleko od břehu, jen asi 200 loket. A táhli za sebou síť s rybami. Když vstoupili na břeh, spatřili ohniště a na něm rybu a chléb. Ježíš jim řekl, přineste několik ryb z toho, co jste nalovili. Šimon Petr šel a vytáhl na břeh síť plnou velkých ryb. Bylo jich 153 a ač jich bylo tolik, síť se neprotrhla. Ježíš jim řekl, pojďte jíst. A nikdo z učedníků se ho neodvážil zeptat, kdo jsi? Věděli, že je to Pán. Ježíš šel, vzal chléb a dával jim stejně i rybu. To se již potřetí zjevil učedníkům po svém vzkříšení. Když pojedli, zeptal se Ježíš Šimona Petra. Šimone, synu Janův, miluješ mne víc než ti zde? Odpověděl mu. Ano, Pane, ty víš, že tě mám rád. Řekl mu, pas mé beránky. Zeptal se ho podruhé, Šimone, synu Janův, miluješ mne? Odpověděl, ano, Pane, ty víš, že tě mám rád. Řekl mu, buď pastýřem mých ovcí. Zeptal se ho potřetí, Šimone, synu Janův, máš mne rád? Petr se zarmoutil nad tím, že se ho potřetí zeptal, má-li ho rád. Odpověděl mu, Pane, ty víš všecko, ty víš také, že tě mám rád. Ježíš mu řekl, pas mé ovce. Amen, amen, pravím tobě. Když jsi byl mladší, sám se přepásával a chodil si, kam jsi chtěl. Ale až zestárneš, stáhneš ruce a jiný tě přepáše a povede, kam nechceš.
To řekl, aby mu naznačil, jakou smrtí oslaví Boha. A po těch slovech dodal: následuj mne. Petr se obrátil a spatřil, že za nimi jde učedník, kterého Ježíš miloval, ten, který byl při večeři po jeho boku a který se ho tehdy otázal: pane, kdo tě zrazuje? Když ho Petr spatřil, řekl Ježíšovi: pane, co bude s ním? Ježíš mu řekl: jestliže chci, aby tu zůstal, dokud nepřijdu, není to tvá věc, ty mne následuj. Mezi bratřími se to slovo rozšířilo a říkalo se, že onen učedník nezemře. Ježíš však neřekl, že nezemře, nýbrž: jestliže chci, aby tu zůstal, dokud nepřijdu, není to tvá věc. To je ten učedník, který vydává svědectví o těchto věcech a který je zapsal. A my víme, že jeho svědectví je pravdivé. Je ještě mnoho jiného, co Ježíš učinil. Kdyby se mělo všechno dopodrobna vypsat, myslím, že by celý svět neměl dost místa pro knihy o tom napsané.